Zdravíčko, vítejte zpátky u mého Let's Play na Half-Life 2 Episode 2. Takže v minulém díle jsme vyhlásili válku hmyzu všeho druhu a vydali jsme se s naším novým kamarádem Vortym do hlubin dolů vítězství hledat živou vodu pro naší skoro mrtvou polopřítelkyni Alyx. No a takže na čase pokračovat. Tady je, budeme pokračovat eliminaci všeho, co vypadá jako hmyz. V rámci achievementů i v rámci pomsty. Uh-oh. No, tady tohle sice není hmyz, ale to je fuk. Až naštvat. Já vlastně nemusím používat Gravity Gun, že ne? Taky není od věci vědět. Tohle není epizoda 1, kde se musí používat jenom Gravity Gun. Teď se nejsem jistý. To je pravda. Dík za poznatek. Popravíme všechno, co tady je. A vydáme se ještě hlouběji. Hledáme, nevím, jak tomu říkali. Vortisens? Nebo... Larvesens? Tady něco možná je. Mám takový pocit, že když na to stoupnu, tak propadnu. Uh-oh. Tak ne. Počkat. A tam je šebřík. Teď si nejsem jistý teda. Ale možná se podívám, co je tady teda. Nejdřív. No. Ano, tady není, nejsem první, kdo tady likviduje. Brouky? Nová zbraň. Musíme otestovat. Tady se ničené. Nevěřím něčemu. To jsem potřeboval teď. Dík. Tak jsem měl sice na... připravený kolík na... Vole. Odkud to leze? A to je... Co je tady? A krumpáč. To je taky novinka. A lopata, tyjo, to je vymakané, tahle hra. No a samozřejmě asi budu muset jít tam dolů, někam. Tady to není průchozí, že ne? Tohle musím se provozdit. Co jsem komu udělal? Tady ty zvuky. Mě zliklidnují. No a rychle to tady proběhnu a zjistím, jestli tady nejsou ty potvory. No zatím si nejsem jistý, jestli mám všechno. Možná až moc. A tady si... Docela bych otestoval ten kolík na něco. Vypadá zajímavě. Já myslím, že skočím sem. A nic není, že ne. To asi má nějaký výst... Wow. Oh. To je možná slepá ulička. Vypadá to tak. Oh, hajzle. No tam se nedá spadnout. To mi nemůžete dělat. Jak chci spočít do díry? No tak. Bylo zbytečný teda. Smysl života jsem tam chtěl najít. V skutku. Žádná cesta nesmí a žádná díra nesmí být neprozkoumaná. Tohle nejde samozřejmě fůj. Takže já bych chtěl aspoň jednu tu zombie. Přišpendlit. Nevím proč. Co tady ze mě dělá srandu? Si nemůžeš dovolovat. Víš, kdo já jsem, ty jeden? Co seš vůbec? Rupucho jakási. Já jsem Gordon Freeman. Jsem lamač srdcí. Počkej. Chyba. Jdu zem. A zachránce světa. Sakra, proč padám sem furt? Dík. Jsem potřeboval taky. Doufám, že mám všechno. To je jedno. Doufám, že to má uložené někde.
Sakra, když jsou, když oh. Zombie. Tak ono. A. Oh. Vole, to nefunguje. Ha. Tak to jsme si teda nerozuměli. Ha. Vole. Uh-oh. Čau. Wow. Tak pojď. Uh-oh. Ah. Hehe. To je ono. A mám achievement. Za ukradení granátu Zombainovi. Jsem tak trošku... Nevěděl, kdy to bude ta možnost, ale zdá se, že jsem to zvládl. Oni ty achievementy nejsou nějak extra těžké. Když nepočítám ty... Tady ty larvy a takové krámy. A toho pitomýho tačku šmoulu. Kterému se ještě vrátíme asi. Jinak se zdá, že... A, asi půjdeme dolů ještě? Ne, a to je se. Pobít. Všechno. A, ty jsi naživu, že jo, hajzle. Uh-oh. Tak pojď. Špatně. Ne, dobrý. Tak pojď. Ne. Kdybych neměl zbraně, tak bych měl asi trošku strach. Nebo trošku víc. Zdá se, že budeme pokračovat nahoru, ale nejdřív se podíváme, co je tady. Tady by bylo docela dobré místo pro ty larvy. Oh, co dělá tohle? Oh, oh. To jsem asi neměl dělat možná teď. Jo, tam asi... Aha, tomu budu asi budu muset zpomalit. Abych na to mohl nasednout. A nejdřív se podíváme, jestli tady máme všechno. Jo, vypadá to, že tu mám všechno. Ty potvory. Takže můžeme pokračovat. Teda, pokud jsem dobře pochopil, tak stačí... tuhle tu kravinu nějak zatížit. Co takové klasické fyzikální puzzly. Teda si Half-Life potrpí, mě to docela takové... Mě to nevadí. To zajímavé ozvláštnění. Jen bych ještě mohl vzít něco. Možná ani nebude potřeba. A ty by to mohlo fungovat možná. Jsem sadil, že to nebude fungovat. Ukaž. Au. Ne, počkej. Au. A nic. Pokus... jakž takž, ale zda... A, to jsem viděl v rohu ještě něco. Že jo, tady. Nebo. Tak pojď. Doufám, že mi neunikají žádné další achievementy. A sakra, bych to měl dát jinam. Trošku bokem. Ale na to můžu líp skočit. Sem, to by mohlo stačit. Rychle. Sprint. Jdeme. Lej. Speedrun. No. Až tak? Takže to bylo možná až moc jednoduše, ne? Tak jo, takže stačí jedno zhodit. Nebo dvě. Nebo tři. Teď už to bude správná rychlost. Oh, ne. Mám všechno, že jo? Oh, čau. Vole. Tak pojďte. Je na čase. Sakra, ty jsi mě zničil krabicu. Hajzle jeden. Oh. Nechej je, nepotřebuju živé. Tak nic, to není dobrý. Bude chtít. Silnější zbraně. Možná bych nemusel používat dvojitý zásah, ale kdo ví. Hop. Myslím, že už tady nic není. Ale... podívám se. No a něco mi tady chybí. Jak se zdá? No ty jo. To není dobrý. Sakra, to je. Někde tady něco ještě je? Ty jo. Co teď? Kde to ještě může být? Ještě tři mi chybí. Tak to zrychlíme.
Tady ještě oni to zničili sami, nebo co? Nebo já to nechápu, protože tady bych měl mít 171, no 168, takže to musím vrátit zpátky nějak. Ha, takže to budu muset dělat nějak opatrněji. Už tady tyhle ty hajzly jsem měl zabít asi předem už. To nechápu úplně. No zkusím to znovu. Třeba já jsem je zabil, ale... Tak to je jedno. To už vím, co dělám, takže to zrychlím. Mám pocit, že tohle je možná ono. Už tyhle ty. A uvidíme. To zrychlím dál. No, tak kdybych je měl mít všechny. Chyběly mi... asi tam ty dva. A zmátlo mě to, že tady tyhle ty potvory jsem zabil předtím ještě. Takže jsem myslel, že mám jiný počet. Že v tom videu to zabijí až po tom, co se dostane sem. Jako, za ten plot, takže. Smůla. Jsem fakt, jako, bych měl dát, asi dávat pozor víc. A nespolíhat na to. Na videa a tak dále. Že jsem se docela kvalitně zdržel. Ach jo. Jak tady nic není, že ne? Vezmeme si tohle. Tady, teda. Budeme potřebovat kopat nějaké tunely možná. A nic tady ještě pořád dělá zvuky. Tak kolik máme? 180. Tyba, pořád ještě. A tady je. Ty vole, se fakt. Musím fakt dávat pozor. 171. Takže by měly být všechny. Ach jo. generátor pro Vortigonty. Lej. Testujeme na vás moji novou zbraň. Minecraftovou. Nic není. Takže tohle bude trošku trvat asi. Jej. Hop. Je dobrý. Tak teď teda nevím. Kam mám jít dřív? Možná je dřív se podívat. Asi si půjdem dolů, ale každopádně pobiju tohle, dokud to jde. Ty vole, to je, co to sakra je tam dole. Tam asi půjdem, že jo? No to je jedno. To zrychlím. A nejdřív skočím do díry. Juhu. Au. Zase, že tady nic není už. Zrychlujeme. A možná tohle je asi na nic celkově, tahle ta část, takže pobereme to, ty zásoby. Ne, nějak nic tady už asi není. Takže pokračujeme sem. Je tady něco? Jo, to by mělo být všechno. Snad, jo, to bude. Se vsadím, že to někdy zase bude chybět něco. A proto je potřeba ukládat na tvrdo. Jdeme na věc. Oh, oh shit. Bude nečekal? Oh, no ne. Au! Naštvěj si tady. Tady máme nějaké... Au! Jsi nahoře, hajzle, co? Jsem myslel, že je trošku míň vidět. Štvát na to. Já pojď. Au! Ty zombie mám raději teda. Tak trochu. Je dobrý, že můžu sprintovat i dozadu. O, oh, sakra! To nebyl dobrý nápad. Že bude mrzet. Jo, už ho to mrzelo asi. Nějak nic. Oh!
pole? Ne. Já jsem to slápu na hlavu. Tak jo. Jak to vypadá? Kolik potřebujeme teď? 185. Myslím, že mám všechno. Jak tady nic není už? Ty se docela drát se dostanu odsaď pryč. Jsou tam krabice, že jo? Jedna tam je. A pojď. Ne, já jako nepotřebuju ty krabice moc. Já se zdá, že docela dost používám ten gravity gun. Možná ani není potřeba. To vypadá jako být nějaká otevřitelná část, možná. Vypadá tak nějak podezřelá... zeď? A nic. Jsi trošku přecenil tu hru. Když se podíváme, jestli tady náhodou... za rohem něco není? Jsem paranoidní lehce, už se nemůžu dočkat, až bude konec toho achievement. Ty neumíš losit po žebříku, co? Nic? Jinak ti... Co jsem ještě chtěl říct o těch antlánech? Jsou vymodelovaní podle... No, ty housenky jsou podle termitů. Nejsou jako... Nejsou identické. Částečně vypadají jako ty housenky jejich a částečně... jako jejich královna. No, tak ty jsi tam najednou teleportoval, co? Nekycej. Dobrý, mám všechno. A co je tady? Takhle to dopadá, když člověka pohltí panika. Já jsem se měl hodit tam dolů, ale tak jsem přemýšlel, že tam možná budou nějací... krabové nebo něco, které bych nerad... Nebo něco, co bych odpálil předem a neviděl bych o tom, takže... Grabové, myslím ti ponraví. No, tam je to. Tak než nás to tady přizabije, tak asi skočíme dolů. Projížďka. Oh shit. Počkej. Ne. Tak. Dvě mouchy jednou ranou. Projel jsem se a ještě jsem si skočil do díry. No není to dobrý den pro mě. No úplně ne, ale mohlo by být horší asi. Každopádně se musím mít, protože tady jsou ty pitomí potvory. Jdeme na to. A naštěstí všude jsou žebříky. No. Vorty se taky projel, nebo co? No a jsme zlikvidovat veřejné osvětlení. Ale co je zas? Opovaž se na mě hodit něco zase. Jsme si nerozuměli. Jo, takže původně... No, ty vole. It would be complete without a Freeman climbing out of it. Skutku, hajzlejde, jsi byla schválně. Jedna z hodně kvalitních lékaček, zase jedno. Tak, podíváme se, jestli máme všechny. 197. Jo, zdá se, že jsou všechny. Tady to nějak levituje, ty krámy. Nebo co? Teda, jako, není moc uklidňující na něho pohled, teda fakt. Obzvlášť když, si člověk pamatuje, ne, chyba, to ještě nechci být. Já jsem to uložil. No to si dláš srandu? Se musím vrátit zpátky. Tak rychle. Čau, hajzlejde. Snad není možný. Tak běž. No ještě musím samozřejmě zničit tohle. Jsem mohl zničit po cestě, ale nestihl jsem to. Takže po nich, prostě po nich pošlapem. Jak tady asi nic není už, ale vlastně se podíváme. Tohle se hodí.
Tady. Zdá se, že nic už. Tady možná. Tady jsem už začal. Tak dolů. Rychle! Já teda achievementy většinou moc nedělám ve hrách. Nevím, proč dělám tady. Ono jich tady moc není. Ale jsou zajímavé docela. Když zatím člověk jak přemýšlí. Tak počkej ještě. Takže... by měl být ono snad zatím. Jo, ještě 100. To snad není pravda. Tady to uložím. Tady to zrychlování a vracení se zpátky mi docela kazí nahrávání, protože nevím, jak dlouhý to je. Nebo jak dlouhé to bude potom, co to zrychlí všechno. Lehká nevýhoda. Ale co bych pro své diváky neudělal, že ano. Si dáte srandu. Jak se to mám strefit? No jo, užitečné použít zoom. Pistole je docela dost přesná. A tím, když se namíříte zoomem, tak to dost pomůže. Takže zrychlíme si. Tady jsem to už asi pobyl. Minule. A ještě se podíváme tady. A 222 ze 333. To je pozitivní. Pfa, sakra, no těsně. Přesně. Tolik jsem potřeboval momentálně. Ale to asi nebude ještě úplně stačit. Uvidíme. Behold, across the chasm. That immense repeller device promises to cease from endless antlion attacks. If the Freeman is in agreement, let us find our way to that vibratory haven. Dobře tedy. Ještě se podíváme, jestli tady náhodou něco není někdy. Tam jsem vstál, že jo? Jo, naštěstí jsem to pobil hned. Takže... tam nic není asi už. Hrozný. Hrozný zdržování. Až bych je zabil hned. A raději ne. Jo, jak tam nic není, tam půjde. Takže... ještě se pořád budem dívat raději. Tady nic, a naštěstí. Oh, tam něco je. Není? Tak počkat. Ještě chvilku. 226. Jo, zdá se dobře. Zdá se, že to možná půjde. Ty už ten náček mi nechci nikdy dělat. Když tohle je můj vedlejší účet a na tom prvním, na tom hlavním toho nemám, takže... ho možná budu muset dělat ještě někdy. Když na tom nezáleží jako. Já mám teda účet jako bokem. Pro let's playe. A pojďte. Ideální příležitost. Pomoz mi. Pomoz mi. Vole. Sakra, ty seš vortigonty. Nemůžeš takhle. Zbavíme se achievementu, dokud to jde. Dokud nemáme dobrou příležitost. A seš naživo, že jo, hajzle. Jsem vždycky naživo. Vždy. Já jsem... Au. Omylem vylezl po žebříku. Sakra. Wow. V posledním chvíli jsem viděl, jak mi něco letí do obliče. Klasika. Proč já? Teď nevím, jestli... Naštvi si s tím, kur. Dobrý. Nevím, jestli budu potřebovat náboje, takže šetři. Ty vole. Nej, dobrý. Jeden velký. Tak pojď. Kde jste? Myslím, že budou vlny možná těchto potvor. Toho nebude všechno ještě? A kdo ví?
Tady by nemuseli být ti pitomí... pitomé ponravy. Nějak něco. A co teda máme tady dělat? Half-Life má tu nevýhodu, že... pokud si člověk nezapamatuje, co mu říká ten, ten chytrák, tak... tak na to, tak to v podstatě zapomene. Nebo logicky. Jakože tady nejsou žádné ty stavové řádky, které by člověku řekly, co má dělat. A tady jsem si všiml, že Half-Life 2 používá takové temné... no možná ne. Všiml jsem si, když jsem se vracel pro toho prvního červa, že občas ty části, které už nejsou, které jsou prozkoumané, tak se zakryjou jakou černou bariéru, možná proto, aby to bylo jako méně náročné na grafiku. A kdo ví. Co tady? To je všechno? To je nějaký podezřelý tady. Co mám dělat? Jsem měl spustit výtah. Logický. A on to nefunguje, že ne? Jak jinak? Nebo funguje? Tak jo. Tohle asi přivolá nepřátelé, co? Nebo ne? To si se mohl myslet. Oh. Wow. A štveme na to. On používá gravity gun. Oh. Oh. Nebo ne. Raději ne. Sakra. Já bych mohl víc mířit. Takže ty bouchače nefungují na ty radioaktivní antliony. Ne, běž tam, zůstaň tam s tím. To vidím. Ne. Hlavně na mě nestřílejte nic. Teď. Ty jo, se s tím neštve. Gordon by to taky zvládl. Možná. A raději bych na to nespoléhal. Až tak. Pomůžem mu. Třeba... Vole, jdi pryč. To má vlastní výtek. Nějaký rozmazlený. Čekat. Nejdobrý. Lekce akční vložka zase jednou. Tak co? Jakou z něho cestu? To nebylo úplně příjemné tady. A jsme na povrchu, takže... se podíváme, jestli máme všechno. 226. Jo, zdá se, že bych mohl mít všechno, takže... To už říká. Heedless of our escape. Well, this is all very amusing. Though we must not forget the gravity of our errand to heal. Všichni proti všem, takže další čas si asi necháme na příště. Vůbec nevím, jak dlouhé tohle, jak tohle bude dlouhé. Jsi docela dost, takže to nemusíme přehánět. Pokrok byl učiněn. Takže zatím díky za sledování. Neváhejte mi dát obě like nebo komentář. A uvidíme se příště. Takže zatím, čau.